A ještě jsem vám chtěl říci, že veškeré prezentace účastníků budete mít možnost stáhnout z webových stránek konference. Rovněž tam bude i videozáznam z hlednutí. A nyní bych poprosil paní Terezu Novákovou z Státního fondu životního prostředí, aby využila svůj čas efektivně a řekla vše, co chce. Dobrý den, dámy a pánové, mé jméno je Tereza Nováková a pracuji na Státním fondu životního prostředí na odboru ochrany ovzduší a obnovitelných zdrojů energie a ráda bych vás seznámila s možnostmi financování projektu přechodu na ekologické vytápění z operačního programu životní prostředí. V úvodu své přednášky bych vám pověděla o možnostech čerpání podpory z OPŽP, o tom, na co si lze podat žádost a jakou výši podpory lze získat. Dále vás ve stručnosti seznámím s takovým tím kolečkem administrace žádostí o dotace. Připraveny mám také ukázky několika úspěšných projektů, u kterých už probíhá realizace nebo je realizace dokončena. A v závěru vám řeknu, jaké jsou v současné době aktuálně rozběhlé výzvy a nebo jaké výzvy ještě plánujeme v tomto roce. A mám připravené taky nějaké doporučení předtím, než podáte svoji žádost. Operační program životní prostředí je dotační program, který je rozdělen do 7 prioritních os. My se tady dneska budeme bavit o prioritní ose 2 a 3, což jsou prioritní osy, kde si lze podat žádost na projekty, kde lze získat dotaci na záměnu zdroje tepla. Prioritní osa 2 je tedy zaměřena na zlepšování kvality ovzduší a snižování emisí a prioritní osa 3 na udržitelné využívání zdrojů energie a na obnovitelné zdroje energie. Každá z prioritních os je dále rozdělena do několika podoblastí. Já jsem tady zase vybrala jenom ty relevantní, které se týkají zdrojů tepla. První podoblastí je podoblast 2.1.1, snížení emisní zátěže zdrojů v objektech nenapojených na centrální zdroje tepla. V rámci této podoblasti lze podporovat pořízení nízkoemisního spalovacího zdroje o jmenovitém tepelném výkonu do 5 MW. Co je to ten nízkoemisní spalovací zdroj, se dozvíte v metodickém pokynu Ministerstva životního prostředí. Je tam vždy uvedeno, jaké emise musí daný zdroj plnit. Je to vždycky rozděleno podle typu paliva, které se v něm spaluje. V této podoblasti je možné současné zateplení budovy, tedy zlepšení tepelně technických vlastností obálky budovy. A co je, na co si dát pozor, tedy není možné nahrazovat stávající plynový zdroj za nový. Další velkou podoblastí je podoblast 2.1.2, snížení příspěvku k emisní zátěži obyvatel omezením emisí z energetických systémů, včetně centrálních zdrojů tepla. Tady lze podporovat projekty na výstavbu nového centrálního zdroje tepla, včetně budovaných rozvodů tepla. Také pouze rozšiřování stávajících rozvodů za účelem připojení nových zákazníků na hradu spalovacích zdrojů ve stávajících objektech, nebo zase pouze rekonstrukci stávajících rozvodů, například z důvodu přechodu z párního na teplovinný systém. A také lze podporovat rekonstrukci centrálního zdroje tepla do 5 MW. Dále je možné také rozšíření stávající středotlaké sítě při současném zajištění přechodu na spalování plynných paliv u jednotlivých zdrojů. A dostáváme se k prioritní ose 3, která je tedy zaměřena na obnovitelné zdroje energie. Konkrétně pod oblast 3.1.1 je zaměřena na výstavbu a rekonstrukci zdrojů tepla využívajících obnovitelné zdroje energie. V rámci této oblasti jsou podporovány projekty zaměřené na výstavbu a rekonstrukci centrálních a blokových kotelen, tedy zdrojů tepla využívajících obnovitelné zdroje energie, je to včetně rozvodů, přípojek a předávacích stanic. Dále je možná výstavba a rekonstrukce lokálních zdrojů tepla využívajících obnovitelné zdroje energie pro vytápění, chlazení nebo pro ohřev teplé vody. Mezi příklady podporovaných obnovitelných zdrojů patří například kotle na biomasu, tepelná čerpadla nebo solární panely.
Opět stejně jako v prioritní ose 2, ani tady nelze nahlasovat stávající plynové zdroje za nové. U té prioritní osy 3 je možnost u některých výzev, že bude vyhlášená v kombinaci s podoblastí 3.2.1, tedy se zateplováním, o tom je možné, jak nahradit stávající zdroj tepla a zároveň je možné zateplit budovu. No a co vás bude určitě zajímat, je, jak vysokou dotaci můžete na váš projekt získat. Obecně platí to, že ta dotace může být až do 90% způsobilých nákladů po odečtení úspory provozních nákladů za 5 let. Mezi způsobilé náklady patří v první řadě stavební práce, které souvisejí s předmětem podpory, a výdaje související s přípravou staveniště. Způsobilý je také nákup hmotného a nehmotného majetku, zase související s předmětem podpory, a rovněž zkoušky a testy související s uváděním zařízení do provozu, ale toto je omezeno pouze v období do kolaudace. No a mimo nákladů na samotnou realizaci jsou způsobené také náklady na projektovou přípravu, a to do výše 5% způsobených přímých realizačních výdajů. Do té projektové přípravy si můžete zahrnout zpracování energetického auditu, projektové dokumentace, zpracování žádosti a organizaci zadávacího řízení. Technický dozor investora a autorský dozor je způsobilý do 3% způsobilých nákladů, způsobila je také propagace a rezerva do 5% způsobilých nákladů. No a dostáváme se k těm méně populárním nespůsobilým nákladům. Mezi tím patří rekonstrukce otopné soustavy, výstavba regulační stanice v rámci výstavby a rozšíření středotlaké plynovodní sítě, instalace termoregulačních ventů v objektech a už zmiňovaná úspora provozních nákladů za 5 let. Pokud je projekt koncipován tak, že současně dojde k zateplení budovy, tak tam je třeba dodržovat měrné náklady na zateplení té dané konstrukce. Je to u střech 2000 korun bez DPH na metr čtvereční, u oborových stěn 2500 korun a u výplně otvorů 6000 korun. Z vlastní zkušenosti můžu říct, že tyto náklady ve většině případů zdaleka nejsou překročeny, takže se tam v pohodě vejdete. Podrobnější informace o způsobilých a nespůsobilých nákladech najdete v implementačním dokumentu v kapitole 5.